Který pták asi tak má ten nejsložitější, nejvyumělkovanější a nejkrásnější zpěv na světě? O takovou cenu by se, myslím, mohlo ucházet mnoho soutěžících. A určitě by mezi nimi nesměl chybět velechvost nádherný z Jižní Austrálie. Před produkcí si nejprve vyčistí v lese na zemi koncertní pódium. Ve snaze přesvědčit samičku, aby přiletěla a obdivovala jeho pernatý šat, sameček zpívá ten nejsložitější part, jaký si lze jenom představit. Nic vlastního si ale nevymýšlí, jen kopíruje zpěvy všech ostatních ptáků, které slyší okolo sebe, jako například typické volání ledňáka obrovského. Imitátor je to tak dokonalý, že zmátl i původního autora. Velechvost dovede napodobit zpěv nejméně 20 jiných druhů ptáků. Ve snaze pokořit své rivaly vkládá do zpěvu i jiné zvuky, které v lese slyší. Toto byla závěrka fotoaparátu. Ještě jednou. Teď je to spoušť fotografické kamery s automatickým posunem filmu. A toto je poplašná houkačka autoalarmu. Těmito zvuky napodobuje lesní dělníky, kteří nedaleko pracují s řetězovou pilou.